Trader, dass sie das Gitterbeet mehr schlecht sehen. A víš, že jo? A proč? Mám rád přírodu, zvířátka. A co ty? Jaký je tvůj sen? Můj? V září 2001 jsem se poprvé ocitla na tomto místě. Hledala jsem zámek pro jistou americkou nadaci a s realitním agentem jsem přijela na toto místo. Bylo to už asi 20. místo, které jsem viděla v tom týdnu. Byla jsem unavená. Snažila jsem se přesvědčit americkou nadaci, aby zámek zakoupila. Bohužel fotografie nevypadaly vábně, nenalákala se mi na to, ale stala jsem se sama obětí. Správce zámku tehdejší mi řekl, na vás jsme čekali strašně dlouho. Kde jste byla celou tu dobu? Já jsem opravdu 2 týdny potom nemohla usnout a neustále se mi promítaly záběry ze zámku. Když jsem jim totiž procházela, tak znala jsem to místo. Znala jsem pohledy z každého pokoje, znala jsem, jak vypadá park, věděla jsem, kde stál jaký kus nábytku v některých pokojích a byl to velice zvláštní pocit. Musela jsem si nakonec sama rozhodnout jednou uprostřed noci, když jsem byla zoufala a nemohla jsem spát, že ten zámek koupím sama. Na návrší nad starobylou osadou s pozoruhodným jménem Celý sídlili staří Keltové. Ve 13. století tam byla tvrz místních Zemanů. Jméno jednoho z nich, které je zachyceno, jmenoval se Lutobor, jeho jméno je zachyceno na starém pergamenu již roku 1252. Tento hrádek později po četných válkách zanikl a po 30leté válce získal panství hrabě Jan Krištof z Valdštejna. Ten si vyhlédl staré tvrziště a vybudoval tam zámeček, který byl později používán k loveckým účelům, poněkud spustl a musel být zbourán. Na jeho místě nová vrchnost, Wessenberg am Pringenové, roku 1840 postavili dnešní klasicistní zámeček. Byla to jenom střední část dnešního zámečku. Brzy však to od nich převzali jejich dědici, to byli hrabata Posvaldekové, kteří provedli dost velkorysou, ale poněkud uspěchanou přestavbu, protože k té střední části s tím obytným podkrovím postavili ještě první poschodí a navíc k tomu během půl roku stačili vybudovat 3 podlažní boční křídla. Inez had told me about this castle that she had bought outside of Prague in the small village of Mitzeli. It sounded interesting and she was trying to think what she might do with this. It was in completely desolate ruins. It had to be completely renovated, and so we gave some thought together how we might be able to work together as a team. We decided after looking at this for some time that what the Czech Republic needed, maybe what Central Europe, maybe what all of Europe needed, was a new kind of executive retreat center. Something where executives could come and learn a more balanced way of dealing with the challenges of the 21st century.
Ta místnost sloužila jako recepční salon. My ji trošičku zvětšíme, zbouráme tuto příčku, zůstane nám vlastně mnohem větší prostor. Tady tyhle ty okna se taky probourají zvětší, budou půlkruhové a budou navazovat na nádhernou terasu. Všechny tyhle ty pokoje, které jsou dnes průchozí, tak se propojí mnohem větším otvorem. Bude zajištěna určitá flexibilita, aby jsme byli schopni uzavřít jednotlivé části místnosti a pořádat tam semináře. Tuhle tu místnost třeba nazýváme divadlo, tahle ta je recepční nebo taneční salon. My máme jídelnu a pak kuchyň. No. Budeme se snažit dodržovat takové ty historické postupy, ale u interiéru bychom si rádi zahráli. Chtěli bychom vlastně využít to nejlepšího, co nám nabízí dnešní moderní styl v kombinaci s těmi starými prvky. Vytvoříme takový eklektický prostor. Já jsem si to hodně samozřejmě přečet, je prostě historie tady té budovy samozřejmě, kterou člověk se snaží nějak ctít, ale aby se člověk tady necítil, že vchází a musí pak skloužit nějakou zkoušku z historie. Jo, prostě, aby to nebylo jakoby tak těžký pro ty lidi, jako prostě tak na ně působit historicky, že by úplně prostě měli opravdu jako padat na záda a uvědomovat si všecko, co v tom domě bylo. Měli by to najít vlastně jako v nějakým druhým plánu. Posvaldekové toto své sídlo brzy opustili a na 8 desetiletí se v něm usídlili příslušníci české vedlejší větve, dosti známého a slavného knížecího rodu Turn Taxisů, kteří sídlili na vedlejší nedaleké Loučení, kde měli hlavní sídlo a domcel na zámek od roku 1869 umisťovali většinou rodiny svých prvorozených synů a některé příbuzné. Tady se nacházíme v prostoru věže a druhého schodiště. Naštěstí se nám zachovalo zábradlí, které taky necháme zrenovovat. Musíme ho akorát trošičku zvýšit, protože nevyhovuje dnešním předpisům. Poslední majitel, příslušník Turn Taxisů, vlastnil zámek až do roku 1948, kdy mu byl znárodněn. Zámek byl zneužívaný v dobách komunismu jako skladiště ministerstva vnitra. Podle toho to tady vypadá. My jsme už podnikli určité kroky k očištění zámku. Omítky jsou sundané, dlažba je sundaná. Tu, kterou jsme zachránili, tak necháme zrestaurovat a vrátíme ji. Tady bude nádherná recepce, tady budou takové jako polooblouky. A hlavní schodiště je schované teď, dubové, aby se nám nezničilo. To budou restaurátoři spravovat. Because of my experience in science, chemistry, physics, and mathematics, I'm very interested in some of the problems that the world faces, such as energy. Energy is becoming more and more expensive. Climate change, global warming, poverty. And we would like to form a foundation that would bring leading thinkers, very smart people from different disciplines, from the private sector, from the public sector, scientists, engineers, artists, thinkers who are very creative. And we'd like to bring them to Chateau Mazzelli as part of this foundation to look at very specific problems like climate change or like the energy problem, and maybe then to suggest possible solutions that we would then publicize and publish. Právě zámek Mazzelli by se měl stát místem, kde se pozvednete na vyšší úroveň vědomí a budete schopni podívat se směrem dolů na problémy, které vás trápí v každodenním životě. Zamyslet se jak nad nimi, tak až vlastně nad svým smyslem života. A v jaké fázi je to teď? Vyrábí se to? Ano, udělají vzorek. Oni budou mít taky teda kovový písmena,
který potom teda asi... A vy je budete zlatit na řebříčku, asi, nebo pán Zlatič? Protože bych s ním počkal, až to tam bude vypadat, jako, takže nějak určit třeba, jestli to je bronzový, nebo jestli by to bylo lepší, podobně máš na místě. Myslím, že to dodá neuvěřitelný šmrnc celému tomu zámku, bude to vypadat hrozně krásně. Určitě. Se na to těším. Tak to je to, jako tlustý, ne? Co to bude? To je dobrý. Šablona, ne? Podle se to... Se stáčí volty, aby byly... Musí připravit na každý ten kousek a vlastně podle toho se ohybá to železo. Tík nejdřív chtěl tady vlastně použít takové nádherné benátské hedvábné svítidla, ale nakonec jsme se přiklonili k verzi z českých korálků. Chtěli bychom využít hodně ten, zase ten tradiční český materiál. Damaškové nejkvalitnější povlečení, na které se už na českém trhu úplně zanevřelo. Jak je taky markíze teď? Tak tady je Fabio na fasádě. Vlastně jak nám to přišlo nízko, jak to chceme dál dostat, že oni musí udělat úchytku, vykovat, která takhle tady běhne do toho elektrika, objede ten Fabion a dostane se to jako vejš, a to je ta lampa, co na tom visí. Jste úplně Michelangelo. A co jste ale udělali? Fotíku uděláme jí bimbací průcernu, protože v hotelu jsem byl a byl silný vítr a průcerny jen takhle něžně prostě kolísali. Je vlastně jenom vidět, jak se musí některé ty plány udělat vlastně až jedna k jedné, ty detaily, opravdu jedna k jedné na fasádě. Takže tohle je patro světa. To je zlatý hudební sál, ano. A vedle nádherné svadební apartma. Dělníci si ho nazvali Hollywood, takhle mezi sebou na stavbě. Ale možná se bude jmenovat legenda. To jedno velké apartma by určitě mělo být takhle krásně připravené, třeba pro Julie Roberts, kdyby náhodou natáčela v Milovicích, tak si může pronajmout po cestě tohleto apartma společně s hudebním sálem. Bedřich Smetana pobýval po dobu své nemoci v letech 1875 až do počátku 80. let, těsně před smrtí, u své dcery v Jabkenické myslivně. Chodil na takové relaxační procházky po oboře, chodil i k zázračné studánce Boží voda a při tom pobytu v Jabkenicích složil svá nejkrásnější díla. Tady v prostorách Jabkenické obory, která bezprostředně navazuje na Mcelský zámek, zaujímala jaksi významné místo jelení zvěř. Později za Alexandra Thun Taxise se to změnilo v takovou velkou zoologickou zahradu, protože princ Alexander zde choval jelený axis, jelen maral, jelen evropský, bizony, klokany, pštrosy, čili byla tady v podstatě cizokrajná zvěř. V současné době tady je normováno 200 kusů dančí zvěře. Co se týče bonity trofejové, dosahuje 200 bodové hodnoty. Tady se toho 4. července roku 1849. udála zajímavá událost a začala se třem dívkám místním zjevovat Panna Maria. To zjevování na chvíli ustalo, ale pak se rozhořelo znovu v tom závěru roku 1849. Úřady tehdy od toho dávaly ruce pryč, církev byla trochu rozpačitá a nevěnovala tomu pozornost a právě proto, že se tomu nevěnovala pozornost nebo se to různě zlehčovalo, stala se z toho trošku taková jarmareční pouťová záležitost ke škodě věcí. Nakonec děvčátka byla internována do lesů, do hájovny v lesích a bylo doporučeno perpetuum silencium, věčné mlčení, radši na to rychle zapomeňte. Tak to je oblíbené místo mého manžela, který je sám svým založením alchymista. Of interest to me is in the basement in an old wine cellar that was built in the 1600s in this castle, we have created the Alchemist Bar.
And at the Alchemist Bar, we will serve very special cocktails, which I am now designing. And I'm designing those cocktails as mixtures of modern drinks with ingredients and herbs, ancient herbs. And they will be designed to do things such as give you energy. If you want to go to sleep for the evening and sleep, they will make you sleep and have wonderful dreams. If you're interested in prolonging your life, I have been studying for some time various texts on both old and modern science on what controls how long we live as a human being. And so we might even have some very special drinks that will help you just maybe either live a little bit longer or certainly live happier. Zrestaurovali jsme tenhle ten kámen, který nám tady zbyl, a jak vidíte, místní alchymisti už nám začínají vyrývat do stěn alchymistické symboly. Budou se tady servírovat nápoje, elixíry života, elixíry mládí a podobně. And these drinks will be very theatrical. In addition to tasting good and being healthy, they will be made with all natural ingredients. They will also have various colors and bubbles and just be interesting to drink. So we think that having these drinks, which I'm working on right now, by looking at some of these modern textbooks on cocktails, plus some of the ancient texts on various herbs and materials that were used by the Indians and the Chinese to do various therapeutic things. We're combining the old and the new, and we think that we will have some new alchemical drinks that will be particularly entertaining, but also very useful to some of our clients. Snažili jsme se z toho neudělat takový klasický sklepní prostor, jak ho známe třeba z Prahy, z těch středověkých budov, kde to působí tak červeně jako peklo, naopak to bude z bílého kamene a ty alchymistické symboly tady na vás budou ze všech stran se dívat. Takže to budou teď taky vyrábět. Jo, ale budou vlastně tři globusy, jo, se nakonec udělal, aby se jakoby natyčí. Největší uprostřed, 60 cm průměr, 2,40. Tak jsme o patro výš a to by bylo patro času, říkám to teď správně, a na tom patro času je křídlo roku. Tam je 12 pokojů a ty jsme nazvali podle měsící v roce. To je taková dlouhá chodba, po stranách budou takový stolečky, osvěcovat to budou lampičky na těch stolkách a zrcadlové dveře do jednotlivých pokojů. A potom zase v té věži jsme to věnovali těm, kteří tady byli. Mezi slavné návštěvy patří Mark Twain zejména. Při pobytu v Praze, kdy schovaloval české vydání Thomas Sawyera a Huckleberryho Finna, ho kněžna Marie pozvala. Jeho zápis je z roku 1899 v její osobní knize Návštěv. V této knize se zároveň nacházejí dva zápisy o pobytu Rainera Maria Rilke, který patřil k jejím osobním přátelům a ona byla jeho mecenáškou, a ty zápisy o pobytu Rilkeho jsou z let 1910 a 1911. Tady bude nějaký krásný lustr. Ještě jsme se nedomluvili na tom, jak bude vypadat. Doufám, že nás to teď inspiruje. Zase trošičku jsme pokročili dál, tak některé ty myšlenky se ujasní.
Je to velice stresující způsob pro všechny členy týmu, protože na začátku se něco samozřejmě naplánuje a pak, jak se to postupně vyvíjí, tak ty věci vypadají jinak. Ano, ta stavba, každá ještě takhle historická budova, má svůj život, jestli se vám to líbí nebo nelíbí, takže vy si něco naplánujete a ono to vypadá úplně jinak. Do you want a cup of coffee? I'm creating my own coffee. Oh, I see. Okay. Good luck. Co děláte, placku? My děláme, koukej. Jo, my děláme taky talíře, víš? No, to je vlastně jako ty hlíně měkký, tam se to jednou upálí ten talíř a naglazuje a vlastně tohle je finální talíř, hotový s bílou glazurou, tady zrovna s motivem třeba zámečku uprostřed a s různýma rostlinnýma motivama vždycky na straně, který budou v talířovém sálu příborníku. Tak to můžete trošičku víc jakoby nazdobit, ne? Aby to vypadalo ne tak jako, to, že tohle to vypadá, že to je dočasné, se to zase tak slouží a odnese pryč. To naše by mělo vypadat trošičku takové jako permanentnější. Teď jsme domlouvali zrovna s výrobcem stanu, výrobu takového pódia a stanu, na který navážeme na tuto relaxační místnost. Vedle bude vířivka, kde je možné si i zaplavat nebo sedět ve větším počtu lidí. Tady budou probíhat masáže a bude se relaxovat a vedle máme saunu. You understand that that this is very very expensive furniture and I hope that you will take care of it. Particularly I'm concerned about we have a classical piano, Steinway, and it's basically an antique and we want to be sure that it's taken care of very carefully. Because it's very special to us and we're going to have it at Chateau Mazzelli. And if you can just let me know as soon as it arrives in Prague. Thank you. Bye-bye. Samozřejmě, když takhle si vymyslíte něco nového, tak je tam vždy velké riziko, že si to nepovede. Může to být nádherný a naopak ta kombinace bude úplně energická, elektrická, nabíjející. A samozřejmě to může být fiasko, takže to je i moje největší asi obava, protože když rekonstruujete historickou budovu, tak vždy berete na sebe dost velké riziko, protože provádět to úplně starým způsobem už ani nelze, nesplňuje to současné normy, nemohlo by se tady provozovat to, co chceme. Na druhou stranu to vnášení těch moderních prvků nemusí být vždy úspěšné. Tak já doufám, že se nám to povede a ono to prověří čas. Nebudeme to vidět možná ani za rok, ani za dva roky. Možná se to ukáže zpětně za několik desítek let, jestli to byl úspěšný koncept a úspěšná rekonstrukce. Doufám, že ke mně historie bude laskavá a neodsoudí mě. V tuto chvíli máme pár dní do otevření a řešíme řadu problémů. Tím největším problémem se ukázalo obsazení pozice pokojské. Některé pozice naopak nejsou vůbec problematické, jako například kuchyně, perfektní, recepční. Restaurace taky bez problémů funguje. Dále teď potřebujeme dodělat ozvučení všech sálů, abychom mohli
nabídnout příjemnou atmosféru, doplnit všechno technické vybavení, které je potřeba pro všechny konference, aby to ta nabídka naše byla celistvá a kompletní. To samozřejmě zahrnuje i marketingové podklady, takže teď vlastně jsme dodělali akorát marketingové desky, pohledy, komplimentky, vizitky, chystáme se teď dodělávat ještě vinné lístky, minibarové lístky a podobně, je toho ještě celá řada. Je to výjimečná záležitost a proto jsme si mysleli, že by to bylo fajn to takhle zdokumentovat. To ego, ani samozřejmě v tom nehraje takovou roli, je samozřejmě fajn, když to pak poslouží trošičku na nějaké jako na propagační účely, ale jako všechno, co my děláme, vlastně i Jim má tu filozofii, já, že vlastně děláme něco pro nějaký vyšší cíl. Pak se to většinou i ekonomicky nějakým způsobem vrátí. Ale nemáte tohleto na mysli, když to děláte. Jo, ale dostanete tu odměnu za to, že se, že se něco dělá správně a tak, jak se to má udělat. Od 17. do 21. května proběhne první zatiskávací zkouška celého našeho týmu. Přijedou nám významní hosté, 16 prezidentů z mezinárodních světových firem. To je příjemný pocit. Téměř jako sen. To me, it's really exciting to see Inez's dream fulfilled of restoring this beautiful chateau. But I think even more exciting is to see the vision that we had several years ago beginning to work. We've always thought that the thing that we wanted to do was to be able to make a small difference in this world by making a difference in the people who come to this chateau. And I think we're beginning to see that happen by the way we provide a change in body, mind, and spirit for these people. The several groups that have been here have given us tremendous feedback that this is exactly what is happening to them in their meetings here. So we look forward to continuing to do this and to help people. And also, as we go forward, to not only make this a financially sound enterprise, but also to create a foundation that will bring leading thinkers from around the world here to Chateau Mazzelli to address critical issues like energy, global warming, and healthcare, and maybe make even more of a difference than we've made so far. Tak to se mi líbí. Thank you.
Vytvořili jsme místo, kde se člověk opravdu pozvedne nad svoji každodenní úroveň vědomí. Tak jako kdysi Albert Einstein říkal, že problémy se nedají vyřešit na tom samém stupni vědomí, kde byly vytvořeny, tak i v tomto duchu jsme vytvářeli místo. Dotvářeli jsme tady 10 000 detailů, tak aby splynuli všechny v jeden krásný celek, který bude působit na všechny smysly člověka, na jeho tělo, na jeho ducha, na jeho mysl. Se mi velký životní sen. Narodil se zámek a narodila se malá Jolinka. Na cestě za splněním velkého snu jsem ale nebyla sama. Museli mi pomáhat lidi, bez kterých by to vůbec nešlo. Bez mojej maminky, bez Jima, kteří byli víc než pouze morální podporou. I vlastně díky Julince, která mi umožnila do posledního dne těhotenství pracovat.